Vítejte u pořadu Máme dítě, ve kterém nám herečka Lenka Vlasáková prozradí, jak zvládá výchovu 4 dětí. Všechny rodiče jistě zajímá, zda jejich potomek dobře vidí. V jakém věku dítěte je důležité to zjišťovat a jak to vlastně poznáme? Na to nám odpoví oční lékařka. Buď, že dítě skutečně má nějaké problémy, například s psychomotorikou, špatně vybarvuje, netrefuje se do omalovánek, špatně navlíká korálky. Seznámíme vás s paní Magdalénou, matkou 7 dětí, která působí v organizaci Sananim, která se specializuje na matky bývalé narkomanky. A pokud máte rádi zapečenou brokolici, nenechte si ujít náš recept. Dobrý den, milí rodiče, vítám vás opět u pořadu pro nás všechny ty, kteří máme dítě. Anglické přísloví praví: malé děti, malé starosti, velké děti, velké starosti. Já si myslím, že odborníkem na toto přísloví by měla být mamina, která má těch dětí přeci jenom o trošku více. A proto jsme si pozvali skvělou herečku a pro mě taky velmi milou dámu, paní Lenku Vlasákovou. Dobrý den, Lenko. Dobrý den. Prosím vás, Lenko, řekněte mi, souhlasíte s tím, že když jsou děti malé, jsou s nimi spojené akorát malé starosti a jakmile dorostou, stoupají i ty starosti? Ne, nesouhlasím. Nesouhlasím. Já si myslím, že ty starosti jsou jenom jiné, ale odpovídají vždycky tomu věku, ale že by byly menší než třeba jako probdělá noc anebo, já nevím, bolení zubů a zároveň u toho dělá jako přijímací zkoušky, tak to myslím, že jako, že takhle se, jako by se ty starosti, jako že ty jsou větší a ty jsou menší, to bych neřekla. Ano, by se taky asi mělo říct, kolik let vašim dětem vůbec je. Dobře, tak Sofii je 15 a Málce 9, Maxovi 6 a Johanovi rok. A jaké starosti jsou pro vás opravdu ty velké? Já myslím, že jako každá máma nemám ráda, když jsou děti nemocní. Že to je pro mě vždycky jakoby velká starost. No a u těch větších dětí jako začíná takový to toulání, že jo? Tak to člověk se jako vždycky začne bát. Lenko, nosí vaše děti brýle? Sofie by měla nosit, ale nenosí je. Lenko, následující reportáž bude možná zajímavá i pro vás, protože jsme se rozhodli zaměřit se na oční vady u dětí a tak jsme se vydali za naším očním specialistou. Jak poznáme, že naše dítě špatně vidí? Buď, že dítě skutečně má nějaké problémy, například s psychomotorikou, špatně vybarvuje, netrefuje se do omalovánek, špatně navlíká korálky, může být i takové pomalejší v psychomotorickém vývoji, zakopává. Samozřejmě i to, že ty oči můžou být nějaké podrážděné, červené a podobně. Od kolika let dítěte a jak často s ním máme chodit na preventivní prohlídky? Oči jsou vyšetřovány ve věku 1, 3, 5, 7 a 9 let. Jakými nejčastějšími očními vadami může dítě trpět? Pro ten předškolní věk je dost typický, že přicházejí děti s dalekozrakostí, to znamená s takovou tou plusovou vadou. Tam je navíc i pak šance, že v tom pozdějším školním věku té vadě dítě vlastně vyroste, takže se potom ty brýle tolik nosit nemusí. Jak naučit malé dítě nosit brýle? Malé děti ku podivu nosí rádi brýle, pokud si totiž předtím na nějaké potíže stěžovali, tak většinou 1-2 dny stačí, aby se na ty brýle zvykly. Není úplně standardem, že jsou všechny optiky dobře zásobené na dětské obruby a že umí všude dělat dobrá, lehká skla, takže tam určitě bych dala na doporučení očaře na vhodnou optiku. Není dobré volit nějaké modní obroučky za každou cenu, ale myslím si, že i tak se dá vybrat v celé škále poměrně hezkých, veselých obrouček. Od kolika let může nosit kontaktní čočky? V podstatě se dá říct, že firmy nám zaručují, že nošení kontaktních čoček je indikovaný až od věku 18 let, pokud lékař neurčí jinak.
ty případy, kdy je dítěti vhodné nasadit kontaktní čočky, jsou, když má nějakou vyšší dioptrickou vadu a je třeba nějaký aktivní sportovec. Tam samozřejmě chápu, že hokejistovi, fotbalistovi by ty brýle překážely, nebo gymnastce. Dále, když to dítě je i třeba v nějakém věku, kdy skutečně nemáme jistotu, že bude ty obroučky nosit správně, to znamená i v tom kupodivu batolecím nebo s nějakým zpomaleným psychomotorickým vývojem, se dá uvažovat v indikovaných případech o aplikaci kontaktních čoček. Naším dnešním hostem je Lenka Vlasáková, která nám před reportáží prozradila, že její dcera Sofinka by měla nosit brýle, ale nenosí je. Jak je to tedy možné? To bychom se museli zeptat jí. Ona, abych pravdu řekla, tak si myslím, že na jedno oko skoro nevidí, protože my jsme někdy v první třídě zjistili, že je tu pozraka, což jsme předtím vůbec neviděli. To znamená, to má taky to líný očičko, jsou taky ty děti, co chodí s tou klapečkou potom jako na tom v těch brýlích. Jo. A nelimituje je to nějakým způsobem? Já si myslím, že ne. Jako sama jsem z toho překvapená. Myslím, že se tak jako naučila dívat tím svým způsobem. Je velmi výtvarně nadaná, vzal ji teďka na výtvarnou školu, takže jako v tom jako prostorovém jakoby vidění jí to evidentně nelimituje. Tak hlavně, že je spokojená. Spokojená je. Čím jsem si tak trošku nahrála já sama sobě. Lenko, vaším snem bylo mít velkou rodinu, cítíte se v ní spokojená? Tak absolutně, to jo, spokojená jsem, ale jestli to bylo mým snem, já myslím, že ne, ale... Já i doteďka mám tak jako otevřené dveře, jako pro když tak jako příchozí další děti. Vážně? Já to nemám to vlastně jakoby zavřené, že bys to nedokázala představit. Vždycky jsem si tak říkala, že budu mít 3 děti, to mi přišlo takový, jako ten počet mě přišel takový nějaký krásný. A přišel Johan a je to nádhera, já jsem jako úplně spokojená. No to je krásně slyšet. A nemáte třeba strach jako některé maminky z toho, že by jste měla dítě ve 40, v 45 letech? Že byste to nemusela třeba už i fyzicky zvládat? Jo, tak tenhle ten věkový limit, ten si uvědomuji. Mě bude asi za měsíc 40 a už si tak jako říkám, že už začínám být stará. To jako jo. Tenhle ten limit jako se tam uvenu. To je asi taková jediná brzy. Lenko, jak jste řešila vlastně výchovu 4 dětí jako vytížená herečka? Měla jste chůvy nebo pomáhaly babičky? No, mě pomáhá moje maminka. Takže jako babičky. Honzíková maminka taky vlastně, ale ta ještě pracuje. Ale moje maminka, když se narodil Maximilián, tak šla vlastně do důchodu a tak se mnou jako objezdila vždycky ty placi s těma miminama. Lenko, jaké jsou podle vás výhody velké rodiny, když nemáte jedináčka? Pomáhají si děti navzájem, nebo ne? Pomáhají. Ono je to, já mám na nich nejradši, když vím, že zůstanou doma sami. V ten moment zjistíte, že máte jako samostatnou fungující jednotku, že oni jsou schopní jako si uvařit. Už jednou vařil i Amálka a s Maxem, jako to 9- a 6-letý dítě, udělal si polívku, jako vím, že jsou schopní si udělat vodnudlí přes palačinky, cokoliv. Sofie, že je schopná je uložit a i s tím, jako, že jim třeba buď to čte, nebo vypráví pohádku, že oni tak fungují jakoby pospolu a to mě prostě jako vlastně přijde úžasný. A samozřejmě ty mladší sourozenci, ty mají vždycky jako velký vzor. Lenko, my jsme se rozhodli vyspovídat děti. Zeptali jsme se jich na jednu otázku a ta zní. Trápí vás něco? Máte nějaké starosti? Že můj pejsek bude na operaci. Že moji spolužáci nejsou takový, jaký bych si přála a že třída vlastně není taková, jaká má být. Z mamky ve škole, no. Asi, jestli se dostanu na gymnázium. Třeba problémy s učením, s různýma sportem a tak. Že nechodím, abych nějak na nějaký chtěl chodit, ale jsou daleko. Moje sestry se jako hrozně hádají, takže mám problém s tím. Vítejte zpět ve studiu pořadu Máme dítě. I dnes tady s námi sedí odborná lektorka Šárka Kotvalová. Dobrý den, Šárko. Dobrý den. My jsme Šárko v reportáži zpovídali děti, jestli mají nějaké starosti. Já si myslím, že by se asi rodiče určitě měli dětí ptát, jaké jejich starosti jsou. Ale co ta frekvence? Jak často se jich máme ptát, aby jsme je tím neotrávili? Já mám dobrou zkušenost s tím, že maminkám doporučuju spoléhat se na svou intuici, protože intuitivně poznáme, kdy naše dítě má nějakou starost nebo ne. A otázky typu, jak jsi se měl ve škole a co bylo k obědu. Naše děti často odpovídají slovy
nevím. A my si klademe otázku, jak je možný, že neví, co měl před půl hodinou k jídlu. A to jsou známky toho, že se ptáme příliš často na příliš stejné věci. Dobrou zkušenost mám s tím, když děti pozveme k tomu, co my sami jsme ten den dělali, co nás samotné trápí. To je vlastně takový jeden z takových otvíracích momentů, kdy děti můžou přijít s tím, co je trápí, aniž bychom se jich na to přímo ptali. Druhá důležitá věc, kterou bych ráda zdůraznila a doporučila maminkám, je se nedívat jenom na to, co děti trápí, ale naučit je vnímat i tu rovnováhu, že existují věci, které je trápí, ale zároveň jim tu pozornost směřovat i k tomu, co je těžší, co jim dělá dobře. Děkuji, Šárko. Alenko, k vám se vrátíme hnedka potom, co si uvaříme něco moc dobrého. Dobrý den. Zapečené brambory s brokolicí a sýrovou omáčkou. Přesně tak se jmenuje dnešní recept. Pojďme na něj. Budete potřebovat olivový olej, nivu, brokolici, smetanu ke šlehání, uvařené brambory, ajdam, parmazán, petržel, cibuli, citronovou šťávu, máslo, muškátový oříšek, sůl, pepř a zapékací mísu. Tak až se voda bude vařit, tak přidáme citronovou šťávu. Tak přidáme brokolici. Vaříme 2 až 3 minuty. Než se nám uvaří brokolice, tak si nakrájíme brambory. Mezitím se nám uvařila brokolice a můžeme vyndávat. Uvařenou brokolici vyndáme do připravené mísy. Tak a jdeme si vymazat zapékací mísu. Já to dělám přes ubrousek, ale můžete klidně i bez něho. Tak a vyskládáme brambory a brokolici. Tak hotovo, posypeme ajdamem. Smetanu ke šlehání osolíme, opepříme a zalijeme. Když se nám zapečou brambory s brokolicí, tak si připravíme omáčku. Takže na olivovém oleji osmahneme cibulku. Tak můžeme nalít smetanu. Opepříme. A přidáme muškátový oříšek. Přidáme nivu. Parmazán. A necháme rozpustit sýr. Na závěr přidáme petrželku. Zhruba po 20 minutách vyndáme z trouby. A můžeme servírovat. Na závěr polejeme tu omáčku. A je hotovo. Nechte si chutnat. Pořad Máme dítě pokračuje. Už za chvíli představíme další supermámu paní Magdalenu, která vychovává 7 dětí. Máme takový docela náročný barevný rozpis. A v rodinném kvízu prověříme Lenku Vlasákovou a její dceru Sofii. Uvidíme, jestli je to přesně to. No, něco, co by jí zklamalo. Leila Abbasová a pořad Máme dítě se k vám vrátí už za chvíli. Sledujete pořad Máme dítě. Naším dnešním hostem je herečka Lenka Vlasáková. Teď se ovšem podíváme na reportáž o supermámě Magdaleně Opletalové, která vychovává 7 dětí. Paní Magdalena Opletalová pochází ze 4 dětí. I to byl důvod, proč chtěla vlastní početnou rodinu. Čáru přes rozpočet jí kdysi měli udělat lékaři. Podle jejich diagnózy měla být Magdalena neplodná. Zaúřadovala ale matka příroda. Paní Magdalena je dnes maminkou 7 dětí. Titul supermáma si Magdalena Opletalová zaslouží i díky své práci.
Mimo jiné se specializuje na matky, které coby bývalé narkomanky hledají uplatnění na trhu práce. Jak je možné, že u vás diagnostikovali neplodnost a nyní jste matkou 7 dětí? Medicína není exaktní věda a lidské tělo reaguje jinak, než si představuje, byť i skutečný odborník. A prostě jsem měla štěstí, jsem moc ráda, že mám 7 dětí a možná si jich vážím o to víc, že jsem se bála, že žádná mít nebudu. Vždycky už jako malá jsem si představovala, že bych chtěla mít kupu dětí, protože jsem si strašně užívala svoje sourozence a tu pestrost vztahů ve velké rodině. Nejstarší je teď 17 let, bude jí 18, nejmladšímu jsou 3 a teď v dubnu mu budou 4. Nevýhody jsou asi jasné, když člověk loupe brambory, tak opravdu není jedno, kolik jich dělá, jestli pro 2, pro 3, pro 4. Zatímco, když dělám těstoviny, tak je to úplně jedno. Jste původně vystudovaný biolog. Později jste přesedlala k pedagogice. Proč tak zásadní obrat? Nastalo to vlastně brzy, nastalo to ještě dřív, než přišly děti. Protože já jsem jako biolog byla trochu nešťastný biolog. Tak jsem posléze se specializovala na genetiku a na člověka. Zaměřila jsem se na prenatální diagnostiku a zjistila jsem, že tam je těch dilemat, na která nemám odpověď a ve kterých nevím, jak se zachovat ještě daleko víc. Ze své práce jsem byla teda velice nejistá. Zatímco jako speciální pedagog mám pocit, že dělám dobrou práci a tak se cítím spokojenější. Jste vedoucí projektu hledající uplatnění pro bývalé narkomanky. Může se jednat o otevřenou spolupráci, kdy zaměstnavatelé přesně vědí, jaký klient k ním přichází, co má za sebou a i klient ví, že zaměstnavatel ví a v takovém případě je to úplně ideální, protože obě strany do toho vyjdou otevřeně. Pak je ale také možnost, že hledáme místo jiné s nespolupracujícím zaměstnavatelem, no a pak jde klient prostě normálně do výběrového řízení nebo se jde někam ucházet o práci. Co děláte proto, aby se třeba vaše děti k drogám nikdy nedostaly? Především máme hodně otevřený vztah. Mluvíme spolu o radostech, starostech, problémech, potížích. Funguje to naštěstí, nevím, na co bych zaklepala, teď tady nevidím žádný strom. Kromě toho mají hodně pestrý život. Moje ty velké děti mají všechny spoustu zájmů, spoustu přátel a pozitivních aktivit, kterým se věnují. Úplné recepty nefungují, ale funguje to mít rád své děti, mluvit s nimi, dát jim prostor k tomu, aby i oni mohli mluvit a pomoct jim, aby do života vstoupili se zájmy, s přáteli, s možnostmi, co dělat a také, aby věděli, že ani jejich rodiče třeba nejsou dokonalí a věděli, že chyby je nejlepší přiznat a mluvit o nich. Já ve studiu vítám Magdalenu Opletalovou. Dobrý den, Magdaleno. Dobrý den. Vy jste naše dnešní supermáma. Každého asi napadne, jak vypadá taková organizace vašeho dne? Organizace už je zaběhaná. Máme takový docela náročný barevný rozpis, na kterém je napsáno, kdy kde má v kterou chvíli být. A toho se snažíme držet. Rána jsou divoká, odpoledne jsou poklidnější a večery velmi příjemné. Asi by se taky mělo říct, v jakém časovém rozestupu vaše děti jsou? 17, 16, 15 jsou ty velké, potom 12, střední frakce, řekla bych, a takzvaně malí kluci jsou 9, 6 a 4. Takže ty starší, a nestávají se tak trošku z nich i v uvozovkách druhé rodiče, druzí rodiče? Jak kdy? Podle toho, jestli je zrovna ta role těžší nebo netěžší a jak kdo z nich třeba k tomu inklinuje. Prostřední dcera docela ráda vyvede některého z mladších bratříčků a staví se malinko i do role matky a trochu jí to baví, když někdy říkají, no tak poslouchej přece maminku. Ty malí to tak taky někdy berou, že to je docela legrace jít někam s velkou sestrou a říkat jí mami a koukat, jak se na to kdo bude v okolí tvářit. Ale určitě jim to nedávám jako nějakou povinnost. Jsou to moje děti, jejich jsou to sourozenci. Lenko, Magdalena se stará, nebo respektive pomáhá ženám, které, matkám, které měly drogovou minulost. Nemáte náhodou strach právě teď v letech Sofinky, že by se mohla nějakým způsobem dotknout drog?
Tak my se s tímhletím tématem jsme se už několikrát jako spolu potkali, protože, jak jsem říkala, ten 13. rok byl pro Sofii takový výrazný, tak samozřejmě se tam objevily cigarety a kouření, takže jsme to probírali i v rámci vlastně jako následujících jakoby jiných jako drog, který by mohly jí potkat. A byla to pro mě docela zajímavá zkušenost, protože pro ní bylo hrozně důležitý, jak to vnímá okolí a vlastně ty její spolužáci a ta vlastně ta jakoby partička, která vlastně jakoby celá kouřila. A říkala mi, jak je strašně nesnadný v ten moment se tam postavit a říct, já nechci. Mm-hmm. Takže v tenhle ten moment vlastně jsme se bavili, jak by to třeba pokračovalo, kdyby jí nabízeli jinou jakoby drogu, jestli člověk je schopen říct, já nechci, protože jako ty cigarety člověka tolik neohrozí, ale každopádně závislost to nějaká je. Dámy, já vám moc krát děkuji za návštěvu, nicméně Lenko, s vámi ještě probereme Zlatíčka. Vám přeji, Magdaleno, aby všechny vaše děti byly stejné jako ty první tři. A pokud se mám vrátit ještě k tématu, Lenko, tak aby samozřejmě Sofinka vydržela být tou silnou osobností a k těm drogám nespadla. Děkuji vám. A je tu moje oblíbená rubrika, kterou je rubrika Zlatíčka. Naším dnešním hostem je Lenka Vlasáková a její Zlatíčko, její dcera Sofinka. Lenko, prosím, řekněte mi, myslíte si, že vás Sofinka opravdu zná? Doufám, že jo. Tak si to prověříme. Jak reagujete na lež? Lež? No, lež já nemám ráda. A jak na ní reagujete? Jak na ní reaguju? No, asi se naštvu vždycky, když mi někdo lže. Tak se podíváme. Nelež. No. Nevím. Je spíš zklamaná, než se naštve. Nebo možná má pravdu, že jsem zklamaná. Já vlastně nevím. Jako. Lenko, co by vám Sofie nikdy neřekla? Myslím, že asi by nechtěla, abych z ní byla zklamaná. Takže by mi neřekla nějaké takovéhle věci. Dlouho mi neřekla, že kouří. Já jsem se to dozvěděla jako poslední. Tak uvidíme, jestli je to přesně to. No, něco, co by jí zklamalo. Takže lež. Zahrajeme se, Lenko, na takovou tu hru Kdyby. Kdybyste bývala byla, nebyla herečka, čím byste bývala byla? Teď jako když přemýšlím jako občas, jako co bych tak jako dělala, tak bych asi byla zahradní architekt. Jo, to se mě taky často ptá, nevím. No. Co byste nikdy do pusy nedala? Nějakýho brouka nebo pavouka? Hranolky. Protože nemá ráda nezdravé jídlo. Tak to je vtipný. Lenko, já vám hrozně moc děkuju za to, že jste přijala naše pozvání. A samozřejmě vám přeju, aby všechny vaše děti byly minimálně tak skvělé, jako je Sofinka. Dobře. A pro vás, milí diváci, děkuji za to, že jste sledovali náš pořad a nezapomeňte s námi soutěžit. Příští týden zase na viděnou. Dnešní soutěžní otázka zní: jakou oční vadou trpí děti předškolního věku nejčastěji? Za A krátkozrakostí, za B tupozrakostí a nebo za C dalekozrakostí? Hlasovat můžete do 7.6. na webové adrese proženy.cz. Ceny do soutěže věnovalo Nestlé.